Tak Lubin už má opečený špekáček v cíli, dokonce 2. Asi to má prémii. Bezvadná akce. Karel má zřejmě taky koupené stravenky v Sedlčanech. Ano. A tady je druhá část Quadriazzury. To jsou ti pomalejší, vede jich pan inženýr. Tak se teďka podíváme, co pořadatelé připravili v cíli za občerstvení. Jo, ty jedu z toho, aha, jste další. Takže cílový diplom pro pana inženýra. Tak, máte poukázku na gól, tady dovnitř, jo. Krásně pohoštění. Pavel si vzal český koláček, když říkal, že jsou nejlepší české buchty. Něco kolem 18, včera večer o tom vzpomínal. Tak si dejte buď vodu nebo pivo, nabídněte si bustán, tam si ho dojdete opět, je tam hostice, kečup, budete si zalíbíte ty měsíci, Takovýhle by měli taky točit v hospodě, takový dobrý a pěkný. Takže krásné prostředí sportovního areálu v Sedlčanech u Rybníka. K tanci a poslechu hraje místní country skupina. Je to závěr nádherného výletu. A každý v cíli dostává sedlčanský hermelín. Jirka ho dostal, jak vidíte, nelžeme. Výborný, určitě bude. Dejte to z vysokého punktu. A makový koláček. Super. No,